Na tomto kanále sice existuje série Obludné obludárium, ovšem ta se zaměřuje na jeden konkrétní druh a nevždy musí jít o nebezpečné zvíře. Dnes se budeme bavit o 10 tvorech, kteří jsou ministerstvem kouzel označeni jako nejnebezpečnější. Na začátku chci ještě upozornit, že se spíše jedná o výčet těchto tvorů. Podrobnosti u některých z nich si dle mého zaslouží vlastní video právě do série Obludné obludárium a jednomu z nich už byl vlastně věnován druhý díl. Právě proto budu u některých tvorů poměrně stručný. Naopak se ale budu snažit vám říci vše o tvorech, kteří ve zmiňované sérii prostor nedostanou a budou tak rozebráni zde v tomto trošku rozšířeném žebříčku, který pro dnešek asi nazveme Magická desítka. Napřed bych měl říct, že ministerstvo kouzel hodnotí tvory škálou od 1 do 5x podle nebezpečnosti. Hned první tvor má ale v učebnici Fantastické zvířata a kde je najít x o trošku více. A je to akromantule. S těmito tvorečky máme zkušenost už od druhého dílu, kdy Aragogovu rodinku navštívil Harry s Ronem v zapovězeném lese. Původ těchto tvorů je ale v Borneu, kde je zřejmě vyšlechtili kouzelníci. Původně měli nejspíše chránit jejich domovy nebo jinde ukrytý majetek. O tom svědčí i to, že dokáží mluvit lidskou řečí a jsou velmi inteligentní. Jen málo který tvor ze světa čar a kouzel má tuto vlastnost vrozenou a většinou to právě souvisí s tím, že tento druh byl dlouho vystavený lidskému působení. To bohužel ale nijak nepomáhá kouzelníkům, jelikož akromantule jsou de facto neochočitelné. Jediný příklad, kdy byly akromantule ochotny neútočit na člověka, jsme měli možnost vidět právě v zapovězeném lese. Dokud žil Aragog, měl toto privilegium Hagrid, který tohoto samce vychoval už od vajíčka. Těch jsou mimochodem samice schopny naklást až 100 na jednou a nejspíše proto jsou větší než jejich mužský protějšek. Celkově může rozpětí nohou akromantule dosáhnout až 15 stop, tedy něco okolo 4,5 metru. Akromantule kromě své velikosti, tím pádem i síly, mají několik dalších zbraní. Kromě 8 nohou má i 8 očí, velká kusadla, která cvakají, když je akromantule rozrušená, a ty doplňuje ještě jedovatý sekret. Je to taky pavouk, že ano, takže splétá sítě obřích rozměrů. Myslím, že tohle všechno jsou dostatečné důvody, aby jejich vejce velikosti plážových míčů byly zařazeny na ministerstvo kouzel do kategorie A jako neobchodovatelné zboží a za jejich převoz a držení jsou vysoké pokuty. Bazilišek. Právě tomuto tvorovi jsem již věnoval jedno ze svých videí série Obludné obludárium a tak bude lepší informace v rychlosti shrnout a ty, co video neviděli, odkázat na proklik tady v kartě. Bazilišek je ještěr, který dorůstá obrovských rozměrů a rodí se z vejce vysezeného ropuchou. Je pro většinu kouzelníků naprosto nezvladatelný. Teoreticky je možné ho přimět poslouchat, je-li kouzelník schopný mluvit hadím jazykem. I to ale není úplně jisté. Bazilišek je totiž sám o sobě extrémně nebezpečný. Kromě obrovských zubů napuštěných jedem, tak silným, že ničí vitály a existuje na něj jediný lék, tedy Fénixovy slzy, má k dispozici ještě svůj smrtící zrak. Kdo Baziliškovi pohledne přímo do očí, na místě padne k zemi mrtvý. Jeho oči jsou navíc schopné uškodit i při nepřímém pohledu, například v odraze zrcadla nebo v hledáčku fotoaparátu. V takovém případě oběť skamení, což je ale naštěstí řešitelné lektvarem z Mandragory. Drak. Tohoto tvora asi není potřeba nijak blíže popisovat a jelikož existuje mnoho druhů těchto oheň chrlících potvor, chci jim ještě v budoucnu věnovat díl Obludného obludária. Nicméně krátký popis a základní informace si tady zopakujeme. Vzhledově si určitě draky dokážete bez problémů představit a tak jen připomenu, že draci disponují obrovskou silou a především odolností vůči magii. Sami, kromě chrlní ohně, žádnými dalšími speciálními kouzelnými schopnosti nedisponují. Ovšem jejich kůže, srdce, játra i rohy jsou velmi ceněnou komoditou. Kůže je velmi pevná a odolná, slouží tak k výrobě rukavic a ochranných oděvů. Blány z dračího srdce se pak používají jako jádro hůlek, alespoň u pana Olivandra. A další zmiňované produkty se využívají třeba jako přísady do lektvarů. Dračí vejce ale naopak jsou neobchodovatelným zbožím a celkově je chov draků kouzelníkům zapovězen úmluvou z roku 1709. Těchto ještěrů navíc existuje rovnou 10 čistokrevných druhů a díky možnosti vzájemného páření vznikají i hybridní druhy. U všech ale obecně můžeme říct, že samice jsou větší než samci a také jsou agresivnější. Chiméra. Už se dostáváme ke tvorům, kteří se objevili v příběhu pouze v krátkých zmínkách. Například když se spekulovalo, jestli chiméru náhodou nechce studentům ukázat Hagrid, nebo dokonce najdeme zmínku pouze v učebnici Fantastická zvířata a kde je najít. Ta je mimochodem také zdrojem většiny informací pro toto video. Chiméru však možná znáte z řecké mytologie a i svět čar a kouzel udává, že pravlastí tohoto tvora je právě Řecko. Je popsána jako tvor s lví hlavou, tělem kozy a dračím ocasem.
Tento popis se od řecké mytologie poměrně liší. Tam se často udává, že by chiméra měla mít současně tři hlavy všech zmiňovaných tvorů. V čem se ovšem Harry Potter a řecká mytologie nerozchází, je informace, že jediné úspěšné zabití chiméry provedl muž, kouzelník, na létajícím koni, což podle zmiňovaných bájí a pověstí byl Bellerofontes na koni Pegasovi. Vejce chiméry jsou opět neobchodovatelným zbožím kategorie A. Mantichora. A opět se vypravíme do Řecka. Tam má původ i toto stvoření, které vlastně má i cosi společné s výše zmíněnou chimérou. Jde o stejně nebezpečné stvoření a také stejně vzácné. Mantichora je popsána jako tvor s lidskou hlavou, lvým tělem, a to doplňuje obrovský ocas škorpiona. Bodnutí touto zbraní pak znamená jistou smrt, možná snad jedině Fénixovi slzy by vás mohly zachránit, a ani to není jisté. Mantichora navíc disponuje obrovskou výhodou proti kouzelníkům, a to tím, že její kůže odráží většinu známých kouzel, což z ní dělá extrémně vzácný materiál a z mantichory těžko ulovitelnou potvůrku. Rohatý had. Trošku zvláštní název se mi zdá, tady jde ovšem vážně o doslovný překlad z názvu Horned Serpent. Sorry za moji výslovnost, určitě není perfektní. Takových hadů existuje hned několik druhů, které se liší velikostí. Jejich původ je pravděpodobně v západní Evropě, tam byl ale téměř vyhuben kouzelníky, jelikož jeho rohy a jiné části těla jsou významnými přísadami do lektvaru. V současnosti tak tohoto tvora najdeme spíše na Dálném východě, anebo v Severní Americe, kde jde téměř o legendárního tvora. Tvrdí se, že na jeho čele se nachází drahokam, který svého majitele obdaří schopností neviditelnosti a létání. Do legendy se navíc zakladatelka školy ve Stříbranově Izolda Sayerová s hadem setkala za svého mládí. Rozuměla mu a ten jí nabídl své rohy, ze kterých byla vytvořena první hůlka na tomto území. Po rohatém hadovi nese název jedna ze stříbranovských kolejí. Možná tady stejně jako já shledáváte drobnou podobnost s baziliškem. U rohatého hada ale nemáme úplně přesně popsáno, v čem tkví ta jeho největší síla. Pětinoh. Za tímto tvorem se skrývá velmi zajímavý příběh. Tyto obludy na pěti chlupatých nohách s koňskými kopyty a zarostaným tělem se totiž vyskytují pouze na skotském ostrově Drear. Ten byl kvůli tomu pomocí kouzel označen jako nezakresitelné teritorium. Pětinoh je extrémně nebezpečný a libuje si v lidském mase. Podle legendy však nevznikl křížením, nýbrž přeměnou lidských bytostí. Na ostrově měli původně žít dva rody, McClivertovi a McBoonovi. Souboj jejich vůdců způsobil to, že ten z rodu Clivertu zemřel. Rodina se proto rozhodla pomstit svého příbuzného. To provedli tak, že všechny členy rodu McBoonů proměnili v tvory, které jsem popisoval v úvodu tohoto bodu. Až pozdě si uvědomili, že ze svých soupeřů udělali ještě nebezpečnějšího nepřítele, než tomu bylo předtím. Takto přeměnění McBoonové vyvraždili všechny lidi na ostrově a tak došlo k tomu, že už je neměl kdo přeměnit zpět. Navíc se nám úplně nedaří zjistit, jestli je tento příběh pravdivý, jelikož se pětinohové velmi výrazně vzpírají snahám o jejich případné přeměnění zpět. A i kdyby to byla pravda, vypadá to, že tito lidé prostě raději prožijí zbytek svého bytí v podobě tohoto nebezpečného tvora. Smrti plášť. Už podle jména asi čekáte, že setkání s tímto tvorem nebude žádná sranda. Naštěstí je smrti plášť dost vzácné stvoření a jeho výskyt je ojedinělý. Podobá se černému, velmi tenkému plášti, který jakoby klouže těsně při zemi. Útočí v noci, nejčastěji přímo na osoby spící v posteli, a to neslyšně, dostane se ke své kořisti, zadusí ji a následně pozře, čímž se jeho tloušťka lehce zvětší a následně se jenom tak jednoduše vytratí z místnosti. I proto je velmi těžké stanovit počet obětí, které mají smrti plášti na svědomí. Navíc někteří kouzelníci využívají jejich existence ke svému úmyslnému zmizení. Po útoku smrti plášti totiž nezůstávají stopy, a tak je to ideální výmluva, pokud někdo chce svou existenci tajit. Nejstarší zprávy o smrti pláštích máme z roku 1782 od Flaviuse Belbyho. Ten byl dost možná první, kdo útok tohoto tvora přežil a tak ho mohl popsat. Těsně před usnutím si všiml divného stínu, přesto ale zůstal nehybně ležet ve své posteli. Popisuje pak, jak na něj dolehla nepatrná váha smrti pláště a že cítil jeho studený a vlhký dotek na bradě. Smrti plášť se ho pokusil zadusit. Postupně ho začal ovíjet, Belby však nahmatal hůlku a vyslal několik kouzel, které ale nezabránili tomuto tvorovi pokračovat. Jako poslední naději tak zkusil patronovo zaklínadlo, které naštěstí zabralo. Možná jde skutečně o jedinou účinnou ochranu před ním, můžeme tím pádem uvažovat, jestli nemá smrti plášť nějaké společné kořeny s mozkomory. Vlkodlak.
O vlkodlacích už bylo na kanále řečeno dost. Pokud jste sledovali poslední video, kde jsem se jimi zabýval, mohli jste si povšimnout, že v komentářích jsme řešili existenci dvou druhů vlkodlaků, kterou později údajně potvrdila J.K. Rowlingová. Podle všeho by měla existovat pouze vlčí forma, od které pak následně tuto nemoc získali kouzelníci. Vlkodlaci se vyskytují po celém světě. Člověk se stane vlkodlakem tehdy, pokud ho jiný vlkodlak pokouše. Díky tomu se pak postižený bude za úplňku přeměňovat v krvelačnou nestvůru, která preferuje právě lidské oběti. Na tento problém prozatím neexistuje lék, pouze lektvar, který dokáže postiženému po přeměně zachovat zdravý rozum. Vampuma. Svým vzhledem i velikostí připomíná obyčejnou pumu. Původ tvora je v Apalačských horách a od zmiňované pumy se liší především schopností chodit po zadních končetinách. To je patrné na první pohled. Vampuma je také neskutečně rychlým tvorem. Učebnice Fantastická zvířata a kde je najít říká, že je rychlejší než vystřelný šíp. Navíc mají její žluté oči schopnost uvést při přímém pohledu osobu do hypnózy, nebo tím může vampuma využít schopnosti nitrospitu, kterou si teda úplně přesně nedokážu představit, jak využívá, ale OK. Vampumí srst se používá jako jádro hůlek. Její získání je ovšem velmi složité. Tohoto tvora převzal jako kolejní znak i škola ve Stříbranově. Já doufám, že se vám výčet nejnebezpečnějších tvorů podle ministerstva kouzel líbil a pokud ano, můžete tady tomu videu dát like, což mi udělá velkou radost. Pokud ještě nemáte odběr na tomto kanále a zajímá vás svět Harryho Pottera, určitě byste to měli napravit. Mně už teď nezbývá nic jiného než doufat, že se společně uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo nějakého jiného videa na tomto kanále. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.